Internetová televize EquiTV pro vás připravila ve spolupráci s Asociací Český skokový pohár na sobotu 19. srpna živé vysílání ze 7. kola Českého skokového poháru, které hostí jezdecký areál v Týrově u Mnichova hradiště. První část celodenního přenosu začíná již před 9. hodinou dopolední. Druhou část budete moci sledovat po 20. hodině, kdy přijde na řadu noční e-let Velká cena Ptýrova. Livestream si můžete zapnout na jednom ze tří tradičních kanálů. V první řadě ji najdete na stránkách www.českyskokovýpohár.cz. Naladíte jej i na webu equitv.cz nebo na sportovních stránkách České televize. Každopádně pokud můžete, přijeďte do Ptýrova na Mladoboleslavsku osobně. Bude to stát určitě za to. Ať už budete Český skokový pohár sledovat odkudkoliv, těšíme se na viděnou.